Du. Rychlej. To je jiný, vole, to je jiný, vole, pusat. Co? Jelám hec, kámo. To mě dá one shot. Mě dá one shot? Co si děláš, piču? Dobrý. Zajímá mě, co měl za taku, že mě dal one shot. Co měl jako za taku, ten noskin zasranej, vymrdanej. Zelenou. Ne. Takže mě dal to prostě... Jde otevřít, kurva! Jde dát na bílý, ta houba do piči. Děkuju. Já, žanky. Já nemám náboje, kurva, do braky. On je tady dole. Já vidím ho. Nice, no, to mu jako neřekne, že naše. Ty kunda zasraná! Nice, co tam tady pek dělá? Myslím, že je můj do piče, pustí, kurva. Kazně odhodil ty kunda. Až pak bude muset fajtit do piči. Kurva, tak to mohla být hlava, no. To je jiný duo vpravo, jo? Já vidím. Halo, kamita. Ha! Dostal 60. Nice. Ne, dobrý, jak reklej, tady ten drift. Já jsem udělal 45 dragon shot, já let's go, blusky, já jsem věděl, že jsi... Kurva, rip. On byl na hip. A měl zlatý skar. Dostaneš do to! Co? Jsi to snipl za roh? Podivím to, podivím to. Kurva. Prostě tam loot a pojď, jdeme dál. Tady je tapek, že jo, na risky, na plátnu, kurva. Plátnu je nahoře? No, tady na těch schodech byl. Jo, je jo, tam. Je tam. Kurva, já jsem vystřelil. Trpím. Má vibe. Ježiš, ale tak je nahyd už do piči, to už není vtipný zas, kurva. To je. Nevím. Spadl dolů asi úplně. Oh, on má jedno. Kamo, můžeš mi říct, kde je? Kamo, halo, to není prdel, mě ležet jedno. Tady není, to jsem byl. Ne, to není on, ale tady týpek. Tady do píči swinguje pickaxe. Máš ho? Ne. Jo, mám. 42. Kámo, zase mě vyžereš prostě. No, já to mrdám. To byl Davík, bro. Hej, Davík, kokot. Máš biga? Ne. Píšu biga, protože to vidím, jo, máš. Nice, najednou. Hlavně, že vidíš, že když nemám matro, co ty piču si zasranej. Samozřejmě, že vždycky ti dávám ty kokrta. Dobrý den. Johnny se ADV. Pičo, to jaký fajty. Miss, nemáš jako wave. A z čo? Nepo... No. Nemůžem to podkopat? Možná jo. On lucky. Tady u mě tapek nahoře. A jo. Tady jsou dva tapeci. On je na high, ne. Ne, prostě dolů. Tak ten, pojď to v tom dřevu. V tom dřevu. Kam ty prostě podjebeš mě, ty kokota. 49. To mě dá prostě ten bounce pad nedá. Ne, on prostě nepůjde nahoru. Dej mě ten...
Tady je strašně moc lidí, kámo. Zdrhaj do... Kde je jako? Šekni, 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 šekni. Bože, nezabije, nezabije jo. To je CZSK. Sás tím do piči. Čum, kde má kámoši až. Do piče, no. Haló? Vysko... Haha. Nah, self is stronghold. Tady vpravo tajpci. Vpravo se čupí, pičus. Hliš. 28, kamo, co tam jako dělá, co to je za movement? Kamo. Violeta! Nám to nepíkne po druhý. Pičo. Máš big? Máš big? Good. Dám. Kurva, proč se mi nedá headshot snáď? 110. 110. Tam je v metalu duo, kamo, jak to zase... Vyhle, to musíme hrát na placement, my jinak tady nemáme šanci. Headshot snipe, když Kuba hraje. Já to byl dělat toho pětí dělizka. Ale to je nějaký triplové zhádu. Ale x pak jiná. Pod nama! Vyhle! A tak kam jdeš? Vyhle to! Kam jdeš? A jde pod nama! Už je pejnul prostě. No. A nevím prostě co děláš do piči. Protože tady do piči ty kokote! No tak řeknu, jsem zasranej imbecil a nechápu tě. Tady se fajtí. Hej, já ti dám rocket ride, pojď. Čau, Ryzera. Dolů, jo? No, tak. Pojď. Pojď. 3, 2, 1. Kurva, on je šernou, jde jenom. Pojď. Vyskoč. Kurva, ty kokota. Skoro, tam to vyšlo. Dáme na last a rocket ride. Ty pičo, kámo. Le, nemáš ještě rakety? Tak to pošli, pošli, pošli! Jo! Au! Mě někdo nahitoval. Bože, pošli tam na držku přímo. Bacha, někdo nás střílí. No. Samozřejmě, že mě střílí. Jebám se. Ej, bacha, buďte tam, kde jsme byli my. Puste? No, jsi? Tady. Můžeme vypsat tvůj help. Nemám uhel na jeho hlavu. Musíme pušnout ty, kde jsou tam, jak jsme byli, Violeta. Mě střílí, já si nemůžu metky, můžeš jít ke mně, prosím. Já sprayuju, chillu, já sprayuju, já sprayuju. Já sprayuju, popleš, chilluješ. No, oni sprayují mě. Proč prostě nesprayujete jeho, kámo? Když to používat píče mozek. Violeta, pojď, musíme pušnout ty nahoře, jeb na to solo. Můžeš jít sem? Můžem? Pojď. Dám. Jsem u tebe. Ticho, nestřeje, nechci, já možná snipnu. Headshot snipe. On je vyjebal. Ten zasranej tejpek, co nám utíkali, vyjebal. Ježiš! Čili! Skončí tvář, vole? Nech to! On se chtěl vzít. Máš raket co? Nejdáme na posledního raket ride, na? Nevej si ty. Nevej si je, nevej si je, nevej si je. Máme raket ride, nás ta. Tak, ale tak ty mi dáš raket ride. Tak co chceš místo toho? Nevím, to je jedno. Tak to dropni, vole, ale. Ale, a? Tak mě dej aj rakety, vole. Kam ty si ležit? Ty vole, ty jsi, ještě jsi tak chytrý, Gusta. Zastaň kokota. Jdem. Jdem do zóny, tam rotuje borec. Rotuje duo. Nemám snipu, bohužel. Nemůžu získat free killy pro náš tým. Nemáš bounce pad? Pře já ne. Vyhlete před náma, kempí v base. To 115.
Naběhej tam. Dělá jsem přivej, co jsem pomocná. Máš ho tam někde, buste nebo ne? No tady, no. On běhá z boxu do boxu, pičus. Doběhal jsi, tatate. Ty jsi to zapálil! Ale omelan boxu. OK, tak tam jim jednu posílám, vole, ale... Musíme zajebat tady ty dva. Já mu ji tam pošlu, a? Bacha, nestav, nestav! A, nesal dozad. 64 krak. To je prostě nikdo nestřelí, ale mě já. Beru haj. Musíme vyjebat tu duo, Violeta. Kam padl? Na haji, dead. Best player prostě, no. Klasika, vole. Jako se on je tady někde. Tamhle. 36. Ale tam jsou dva, ale tam jsou dva, jo. To hrajou do komedy, typce. Spravě, kámo. To jsou free killy. To jsou free killy. Teď mají zónu, ty kokoté. Aha, tak pojď zabít tady tyhle. Kámo, co mi dá? Máš bounce fedy? Nemám. Já potřebuji přijít shotgunu. Dobrý, jdeme. Ty pičo. Jdem na high. Je kraklej. A já se spadl! Já jsem na high. Já taky. Tamhle je. 34, 30, no. Na hit. Dead. Na hit nebyl. Tady pod nama. Nice. Dobrý, last, ne? Jo, last. Jak ti umřete na tu zónu, tak je to last. Dáme rocket ride. A musíš to trefit, ale nevím kam jako, no. Já to netrefím. To je jedno, pojď to musíš zkusit, Violeta. Pojď, Violeta. Kde seš? Pojď. On je v zóně. No to je bam. Já jsem jenom noknul, ono reslu. Ježiš, kámo. Jsou hloupí kokoti. GG.